Tohle je ta nejstupidnější čínská nudle, kterou jsem v životě vyrobil. A taky jsem udělal to, že jsem tady poslal veškeré svoje letectvo, co se týká námořních bombardérů. I ještě jsem něco dělal, že? Ale to už si nespomínám. No něco jsem ještě dělal, ale to asi není tak důležitý. Artilerie mám spoustu protitankových zbraní. Armored caru moc nemám, ty se to posunulo. Jo, už vím, co jsem dělal a co jsem chtěl zmínit. Všechno jsem to narval do Close Air Supportu. To ještě mě napadá, mohl bych si udělat svoji verzi Close Air Supportu. Jakože třeba... Kolik jich mám? 500, no tak... To už je moc. Takhle? Tak. Když jsme ještě nezačali. Pravda, aluminium trochu nemám. Němci by mi nějaký mohli poslat, no. Ale to má bohužel smolík. No, počkáme, jak se vylepší ty tankové divize. Který teda jako... Upřímně řečeno, tohle je nechutný. Já nechápu, co jsem to vyrobil, pane bože. A jsem zvědav, jestli se nám podaří nějakým způsobem jakoby posunout, protože přiznám se na rovinu, jo, koukám, že tady Britům to budu docela zásadně potápět, přiznám se na rovinu, že bych rád tuhle kampaň dotočil ještě předtím, než vyjde to DLCčko mezi náma děvčatama. Proboha, nechoďte sem. Ne, já to tak už jsem to naklikal. Staline, ne, prosím tě, ne. Vyfič. Staline, vyfič. Jasně, tady jsem pod neustálými útoky a útoky a útoky. Jo, už vím, co jsem chtěl říct. Vymyslel jsem, no, měl jsem takovou myšlenku, že bych přesunul ty tanky do Španělska, kde je přece jenom ta krajina trochu rovnější. Ale když se tak dívám na to, jak mě tady vždycky Sověti zaspamujou kamarádskýma jednotkama a ještě teď se dívám i Američani. Tak si skoro říkám, že to asi příliš nemá smysl, ale toto je taky docela vtipný. Tady to taky asi nemá úplně smysl, ale... Ty moje tanky ještě nic. Bude to teda hodně dlouho. Nechápu, proč se dělám pořád, jak to vypadá. T-34, to jsem si taky říkal, že bych měl asi tak nějak jakoby začít vyrábět lepší. Samozřejmě já budu vyrábět, vlastně i když já budu vyrábět už ty moderní tanky, což znamená, že asi... To je docela dost. Ale chci říct, že asi nemá úplně cenu. Když mám moderní tank, je to moderní, ne, ještě to není dávno, to není moderní tank. Ale mohl bych začít vyrábět svůj tank, který by byl nějak modifikovaný, to jsem tím chtěl říct. Abych se konečně vymáčkl. Což, zatím jako já vyrábím T-34, dobře. Já asi to ušetřím. Já to schválně ušetřím, abych to investoval do toho svého tanku. Tohle nechápu, proč děláš, že to nemá absolutně šanci. Řekl a zaútočil na německé divize. Tady je to úplně plný, jo, tak se předveď. Koukám, no, jak je to plný. Tady je to prý taky naprosto jasné, úplně dominantní. No dobrá, zkusme takový malý, nenápadný útok. Měl kvalitu. Teoreticky, kdybych ty divize přesunul sem... Teoreticky, říkal. Tady nějak takhle, jo.
Já se totiž obávám, že jsem dosáhl takzvaného lockdownu naprostého. I když jedním dechem dodávám, že tady ty neustálé útoky Němců samozřejmě jsou velice veselé, protože jednak rostou ztráty a Adolfova manpower nebude do nekonečna nevyčerpatelná. Když jsou to 3 miliony. Jo, ještě co jsem zapomněl zmínit a co je důležité, Stalin si změnil konskripční zákon, což znamená, že už má se 7 milionů manpower. Taky jsem si říkal, že bych mohl začít spamovat ty další jednotky. Protože přeci jenom... Budeme to dělat po armádách. Přeci jenom mám dost, víc než dost manpower. Takže v tomhle ohledu by to neměl být větší problém. A ještě možná stojí zmínit, že jsem si říkal, že bych se mohl zkoušet vyloďovat někde zase dál, jo? A dál, a dál, a dál. Ale na to právě potřebuji mimo jiné ty armády. Co vy tady? Dostali jsme se někam, myslím, že vůbec. Jo, tady jsme se dostali, myslím. Ale ruku do ohně bych za to nedal. Technicky vzato bych mohl stáhnout tuhle armádu. Jakože bych asi mohl. Jo, ještě předtím, než to začnu dělat. Mao, ty jsi na levelu 7. Tak já tě tam dostanu postupem času. Ale chci vzít tuto armádu a mohli bychom ji někde vylodit. To znamená zase třeba v Portugalsku teďka by to mohlo být. A nebo ideálně třeba tady. No to je jedno. O! Sakra, sice 30 letadel. Ale potopili jsme toho celkem dost. Hele, pojďte sem. Vyprněte se tam na tu situaci v Evropě. Tím pádem možná AIčko třeba i donutím k nějakým útokům, i když o tom silně pochybuju. Já bych tak strašně rád už to vyřešil, protože... Ale i když teď mě tak napadá... Portimao, tady jedou teďka, no vlastně pro vás včera jeli velkou cenu motorky. Kde pak tě máme? Mohl bys tam prosím přidat i toto a asi i toto. A také toto. Co mám, konvoj raiding? Myslím, že jo. Víš, že bychom vylodili třeba 5 divizí. A vůbec se s tím nebudu matlat, vylodíme se takhle. Protože očividně Američani mě teďka budou zaspamovat, stejně jako ti Sověti. Dívejte se na to. My si připadáme jak retardo. Jak retardo, jo, oni ty tanky taky se dívám. Jsou zelený. Tady tíhle, jo, ale to nejsou... To je ta mechanizovaná divize, kterou mi někdo poskytl, že? Ta je dost tragická, takže s dovolením. Čínská nudli. Jsi teďka ztratili určité zkušenosti a tak, ale já myslím, že to přežijou. I... Já nevím, mě to je celkem jedno. Budete drillovat zatím. A budeme se zkoušet vyloďovat dál a dál, protože nevěřím tomu, že by se jednoho dne nemohlo stát. Nejhorším začneme spamovat atomovky. Ale že by se nemohlo jednoho krásného dne stát, že už přece těm Němcům musí dojít. Hlavně ať jsou nejrychlejší. 10 km, 11 km za hodinu, no, to je docela... Takhle to dáme. To je... tenhle.
Tohle je taky vtipný. A mám na armor, doufám. Jo, armor max speed a spolehlivost. To by šlo. Už to máš vymyšlené. Ještě 4 dny, dobrá. Jo, s tím, že počítám, že oni se sem přesunou. Proč máte dvě hlavní města? Jo, ty jsi Maroko. Já jsem blbec viděl tu stejnou barvu teda mezi náma. Jako sorry, jestli jsem tě nějak Maročane urazil, ale je to tak. Už zase začínáte útočit. Už? Tak jdeme na to. Spoléhám na to. Jo, oni Američani začali útočit teďka. Spoléhám na to, že tady nikdo nebude a že rychle dobiju Portimao. A teďka ideálně... Pojď sem. Tak a tady jsme... No, tady vlastně zůstaň stát. Tady můžu, protože tady je, myslím, jednotková pevnost, no dobré. Tady trochu sebevražda, ale... Mohli bychom... Jen tak jako zatím ho znervózníme, trošku. Dobrá, tak tady na to se vykašli. Lisabon dobit by nebylo špatný. Jaký je tady zásobování? Relativně slušný. Tak dokud se sem nenaženou Sověti, tak bych mohl relativně i... Jako něco, co? Tady vymýšlat. Kde jsi... Jo, ty se prostě na to vykašli. Doufám, že na mě nezautočíš teď. Naštěstí dokonce ani nešel sem, ty, to jsem měl velký štěstí. Třeba. Kde jsou? Tady je 12 divizí a kde je ta druhá půlka? No, to je přesně to, co jsem nechtěl. Je, Američané, díky. Ty jsi docela zachránil prcku. Tady jsme se dostali teda dál. Nevím, no, jestli by nebylo nejlepší vrhnout se na Poláky a udělat si tam větší prostor. Oh shit. Ale máme vlastně přístav, ne? Nemáme. No nic, no, tak... pull out? Tak ani tak ne. Tak s bohem mých pět divizí. Tak... To úplně nevyšlo. Tak jak bych chtěl. Nevadí. Já myslím, že si schladím žáhu tady. Ne, to byl docela failnutý pokus. Já jsem zase udělal tu blbost, že jsem šel dál a měl jsem tam zůstat stát. Nechápu, co jsem si myslel. Ale vypadal jsem docela suverénně u toho, když jsem to dělal. Máme už hodně těch CASek. Chybí mi stíhačky, to chápu, ale...
Jo, chci já, jestli už mám skoro 800. Takže to spawnem. Co divím, že docela takovou rychlostí to jde ven. Ale tím líp. Tak všichni vy tady budete mít zcela nečekaně ťuk. A i na ty přístavy klidně. S tím, že dva půjdou sem. Dva půjdou. Ono nějak, něco by si zasloužilo i no, všechny ty armády, ale to musí počkat. Ty mi dávej maximum, ať aspoň něco vyrábím. No, ty zbytečky jako jsem docela dost... Mohl bych... Vlastně já nic neexport. No já bych mohl otevřít aspoň tu, že? Já mám sice zavřenou ekonomiku, ale... Dáme limited export. Ani moc jsem se nestřelil do nohy. Jenom teda jako... Nechápu, proč něco exportujeme, když sami máme málo, ale dobře. Ale víš co, díky tomu budu mít aspoň nějaký bonusy. Když to 1% v research speedu, no dobře. Tak. Když už nic jiného, tak aspoň se vylodíme v Maroku. Ale hlavně bude důležitý, že budeme mít, že jo, Němce ze dvou v kleštích, jakoby. V podstatě je taková malá operace Torch. Už jste se vylodili? No vidíš. Já se divím, že Maroko ještě nekapitulovalo v tuto chvíli, ale možná to bude za chvilku. Tak a třeba i osvobodím Američany. Zatímco jsem tady chcípl, jak to... Jo. Zatímco jsem tady chcípl tady s těmahle jednotkama, jak úplný bublifuk. A ještě navíc, víte co je nejhorší? Že to byly hodně zkušené. No, regular, dobře no. Proč ty neútočíš? Děkuji. Tím pádem vy... To spustíte. Tě máme ze dvou stran pěkně. Já nevím, no tak asi další... Já nevím, třeba konvoje. Co tady? Co je... overship over in Indochina, kde to vidíš? No já vím to, abych musel vyhlásit válku, že jo. Tady i Siamu, a na to já kašlu. Myslím si to teda, pokud si to pamatuju. Proč tady systém tvrdí, jak mám úplně obrovskou šanci? To by mě fakt zajímalo. We are stronger, jo. Tak, hele, podívejte se, jak jsme stronger. Jak moc šíleně stronger jsme. Nestav to, pro boha. To naopak třeba tady to působí sympatičtěji. Ale hlavně, že tady máš 700 milionů divizí. A já bych měl mlčet, když jsem tady na šestinu z pětinu. Dobře, ale tenhle útok nepodpořím. Já si udělám vlastní. Ten taky nevypadá úplně obstojně. Co vy ještě furt drillujete? Možná to zastavme. Nedostaneme, co? Hm.
Čau USA. Už tady nemusíte stát jako diliny, můžete je někam jít. Tak výborně, tady si myslím, že to máme vyřešit, no. Kolik mám letadel? Tak máme nedostatek námořních bombardérů. No já vím, protože mě chybí ten zatracený hliník. Odstěhoval se do Humpolce. Haha, a teď jenom doufám, že to je hliník. Jo, aluminium. Super equipmentu máme celkem dost, ale... Jo, dobrý. Tak z Afriky jsme je vyhnali. Což je plus. Dobrá, co zkusit invazi třeba tady takhle, jakoby poblíž. Abych byl schopen to nějakým způsobem podporovat. Mě napadá. Když neříkej mi, že toto fakt nedáme. To fakt by byl hodně zklamaný. No nedáme, no. Pane bože. Dobře, já tě podpořím. Asi bych ty stíhačky měl dělat. Pane bože, proč nejdeš? No, tak oni zdrhnou. Hlavně, že Američan tady narval 40 divizí. No, to vypadá dobře, když Němci mají divizi, která má šíleně málo organizovaností, ideálně všechny, tak má člověk hned takovou vyšší šanci. Dobrý, jsme tam. A tady koukám, že jsme taky. Holy moly. Zkus to podpořit, jen tak pro zajímavost. Jestli se tam dostanem. Jo, dostanem, jenom problém je, že... No, ale to bude jenom... Air production... Army training... Já dám air production schválně. Tady mě napadlo se vylodit, no ale... Skutečně jedna divize? Pane bože, proč tam nikdo nejde? Proč jsme to ztratili? Olala, olala. Olala. Mon Dieu. Tak, ať bychom je zastavili. Jak jsem na tom tady, pane bože. Jo, super. Bombasticky. Bombasticky ještě jednou. A to jsem to celý vylepšil. jo, ty se na to vykašli. Tak, tady je hotovka. Tady je hotovson. Tohle snad nemusím řešit. Španělskou říši to si snad vyřešijou...
Spojenci sami. No a teďka co? Mám to zkusit vylodit v Almeiře? Tak jako zkusit to můžu, že jo? Čím asi nic neskazím. Nejhorším přijdu o další divizi. Pauznem to. Zkusíme to naplánovat. Zkusíme to provést. A ono to nějak dopadne. Tady dám prostě tu ještě jednu divizi. A vy zbytek. Zatím stoupněte sem. Jo, a vy už taky vlastně nemáte co dělat. Field Hospital, výborně. Tady mám hotový celý. Jo, tohle nemám. Vy nemáte co dělat. Tak vy byste se mohli vylodit u Barcelony, mě napadá. Jo, to je taky jako docela odvážný. Víte, jak to dopadlo předtím. A obávám se, abych na tom nebyl zase stejně. Ale dokud se mi, jak říkám, dokud se tam nenaserou Sověti, tak si myslím, že... Jako ta naděje tam je. Prosím. Minus 130, já bych potřeboval šíleně moc importovat, jenže to všichni drží Němci nebo Maďaři. A to je ten kámen úrazu. Doufám, že tohle vyřešou a mít si, že to nemusím dělat já. Ne. Kdybych tam nejraději nestál. A možná bych nemusel, co? Tak, tady to vypadá dobře, tady kdybych se aj vylodil, tak by to možná mohlo vypadat jako veselejc. Tady je problém, že už jako těch jednotek je tu tolik, že já už ani nemám šanci to nějak obnovit. Ale tady by mohlo být veselý, já nevím, která armáda to je tato, že? Že jsme tak jako blízko sebe. Jo, že bych propojil toto, tady tohle vylodění taky zní docela dobře. Na papíře to vypadá skvěle. Na papíře to vypadá úplně bombasticky. Já budu schválně zatím vyrábět tenhle. I když je o hodně lepší defense 966. Breakthrough Harness asi je, že i přes ty moje vylepšení, max speed 10,5 km, což jsem teďka vylepšil, tady tenhle Soft Attack 27 a Hard 24 a tenhle 32, 24, no tak i přes ta vylepšení. Děláme to takhle. Především z toho důvodu, abych nekrvácel tolik v tom aluminiu. Aby aspoň něco se dělalo. Počkej, China, Korea a to mi dá jenom 17. Víš, abych nekrvácel v tom aluminiu tolik. Ještě jeden den. Pane bože, kdo jste ještě ne... Jedna divize tam nedorazila. Ta zdržuje celou... Zatracenou invazi. Jedna blbá divize, dobře, takže odstartujeme nejprve tuhle vpravo. Jo, já vím. To hned spawnu. A nebo bych to mohl spawnout rovnou, mám tady někde letiště. Jo, ale to tak... Tady mám letiště a já to schválně udělám tady. Abych to přiřadil těm armádám, který bojují tady. To jsem nechtěl.
Protože ten close air support se bude zatraceně hodit. Jo, vlastně. Select all? Tady. Ačko. Dobře, budu si, možná si to zapamatuju. Takhle to uděláme. To jste vy. Vy už teda nějaký máte, se dívám. To jste vy. A to jste... Kdo jste vy? Jo, vy to jste, jo. A kdo jste? A to jste... Jo, vy, jo, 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 jo. Už se jenom tu. Ich. Tady mi to přijde taky hodně vymlácený, teda jako. Run. Už jsme tam? Jo, to mě teď netrápí. Ne, ježiš, no, to blbec jsem. Vás jsem nikomu nikoho nepřiřadil. Dobře, takhle. Tak a samozřejmě vy všichni okamžitě jdete sem. Sakra, jsem blbec. A vy... Teďka spustíte útok. Tak, my zautočíme, oni jsou teda docela jako na tom dobře. Co je? Jo, super, 5 tu polevu, dík. Tohle bylo vtipný, že jsem si to tak jako vtipně zrušil, ale 18 divizí už jsou tu. Split. A vlastně nechám systém, ať se to udělá sám podle sebe. Začali útočit Američané, jak je to tady se zásobováním? Zatím skvěle. Zatím. Tak a vy zkuste postoupit aspoň takhle. Prosím. Potřebuju chyba doprčit. Co to nebudu dělat, no dobře. A vy zbylí, zatím budete tady takhle. Přesně jak jsem to měl předtím. Takhle, a všichni, kdo se spawnou, budou na tomhle kuš, budou na tomhle rozkazu. Aby mě to neoxidovalo. Jaká je letecká situace? Zatím obstojná. Tady teda ty červený mě úplně jako nedráždí pozitivní náladou. Američané V-Feach. To taky podpoř. Ať to propojíme. To je hrozný, další hodina za mnou. Jediný, čeho jsem dosáhl, je 500 000 mrtvých Němců. Nemohli byste to, já vím, že jste docela vyčerpaní organizovaností, ale zkuste to prosím podpořit. Tady by to Čeče mohlo jít. Je mi to líto, Čechoslováci, ale já potřebuji, abyste zmizeli odsud. Je
Je to furt jenom to aluminium. Jo. A steel, aha. Takhle. Sice je to trochu moc. Nemůžu se dočkat, až se zaseknem v horách, v Pirenejích. To bude veselý. Tak, ty už můžeš zastavit to útočení. Jediný co, tak no, jsou tam Němci, tak raději ne. Říkám, zastav to útočení, ty hňupe. Tak a vy... Ha? A tak? Zatímco vy... Já vím, že jsem to mohl nakreslit dřív, ale... Útok? Tyjo, to jsme se do někam i dostali. To vypadá tady. Obstojně. Každý kousek aluminia pomůže. No tady nás zahnali. A pak my je. A teď se to předpokládám propojilo. Na úžasných. V životě nepostavím normálně ty nukleární reaktory. No, tak to zastavme. Stáhli ještě jednu divizi a furt nic. Ale tady jich je, mi přijde míň. Nebo je to klam? Asi klam. Jo, jsou ty moje tanky. To je teda jenom jedničková pevnost, ale... Bávám se, že to bude stačit. Držíme se. U podivu se držíme. A zkusme ech. Ech. E-e. E-ech. Jdu tu. Ty nejsi Mao Tse-tung. Kdo jsi? Kdo jsi a co jsi udělal s Mao Tse-tungem? Nevím. Abych přiznal barvu. Teď jsme se furt nedostali, jo. Ani teď, když oni tady útočí očividně. Pane bože. To
to jsou ti to, že? To nemá cenu. Si připadám, kdybych fakt mlátil hlavou do stěny. Ani sem se nedostanem. Tohle je optimistické, že oni tady takhle zuřivě útočí. Jo, já rovnou, když už jsem v tom, tak asi udělám toto, protože vím, co mě čeká za chvíli. Američané těch 20 divizí, co kdyby se nějak využil? Dobrá myšlenka. To jste vy. Já vím, že ta myšlenka už tady jednou byla. Ale provedeme ji znovu. A to z toho důvodu, abych trochu ulehčil svým zásobám, které jsou samozřejmě díky kvalitnímu sovětskému, jak bych to nazval, drillu, dost zásadním způsobem zatěžovány. Pár ještě takových útoků a normálně mám pocit, že Španělé by mohli jít do Kelu. Což by bylo super, to by nám jako docela dost pomohlo. Tohle nejsou moje útoky, nebo jsou? No budou moje útoky asi. Kaž je tady v situace pořád dobrá, pořád je. A rovnou dáme i poslední stovečku. Ty se budeš vyloďovat ty. Tak se přesuňte někam jinam. Jo. To je pravda, že to nějak tak nevyrábím úplně. Ale jo, měl bych vyrábět. Ty transportní letadla už nepotřebuji vůbec. Potřebuju víc Steel Division. Mrk, mrk. To se taky bude hodit. Všechno, co můžu, mě hrňte, prosím, děkuju. Tady tyhle drop... Snad ne. Tak už to je. Už to je, jdem na to. Tentokrát neudělám tu blbost, co jsem udělal. Doufám. Čím chci říct, že to neslepím všechno do jednoho toho. Tak a vy všichni tady ti... Pojďte sem. Kde jste? Už tu jste. Tak jediný, co mě zajímá, je, abych měl toto taky. Takže ty půjdete k této. A vy, jakmile tam přijdete... To můžu zahodit. Jo, teďka Němci tady začnou útočit. Což mi nevadí, protože by se mohli vymlátit na tom relativně, doufám, třeba, možná. Hlavně, že útočí po celé frontě. Tady sice jako blbý, ale tady jestli budou útočit a budou se vymlácovat, tak tím dobře pro mě. Stalina, jak to, že jsi mi neposlal železo, kov? Je to kov? Jo, jak to, že mi nic neposíláš, ty hul... Ne, to je aluminium. Hulváte! Jo, jenom útoč, jenom pěkně útoč. Tak, a přiznám se, limitované útoky.
naprosto limitované útoky, malinké, takové malinká tady vždycky ťuknutí jenom do toho nepřítele. Boom. Já jenom potřebuji Lisabon aspoň dobít, abych měl lepší zásobování. A rovnou, když už jsem v tom, protože vím, co mě čeká, tak to rovnou na maximum vylepším. No a tady mi neříkej, že bych nebyl, no tady moc ne, ale schopen něčeho takového, protože oni se tady vymlácují úplně totálně zuřivě. A hlavně doufám, že mi pomáhá ta... Kaš? Air support, no tak máme, no. Manštajne, vzdej se! Je hele, nukleární bomby. Abych začal dělat strategický bombardéry už. Mám dokonce. Tak, tady když popojdem, tak to taky vůbec nebude špatný. Jo, jo, ale hlavně to udržte, proboha. Mám výhodu tady těch pevností, což by mi mohlo dát trochu výhod. Jo, já mám ty taktický bombardéry už, ne, vlastně to jsou strategický bombardéry. Ale tak je to sakra přes řeku. Je to přes řeku, Barasi. Baradasi. Tohle by šlo celkem. Jestli takhle na mě budou útočit zase i tady, tak super. Šup. Šup. Potřebuji získávat území pomaličku, polehoučku. To vypadá tady. Tady taky relativně OK. Tady mi neříkej, že se nedostanem. Přes dvě divize, sakra. Je! Já jsem chtěl tyhle. Nevylodilo se tady náhodou. Ne, dobrý. A jak to vypadá v Africe tady dole? Ano, mám pocit, že se to posunulo víc nahoru, ale to bych i přežil. Hlavní je, abychom třeba tady těchhle 25 divizí, pane bože, AIčko v roce 50 je nechutný. Jo, abychom přes tu řeku udrželi. Ale to asi jo, je tady pevnost. Bych mohl teoreticky vylepšit, aspoň na ještě o jedno. Ještě takhle. Jo, aspoň takhle. I vylepšíme. Ale já si myslím, je tam ještě ta řeka, že to vypadá celkem dobře. Letecká situace. Ne, to není letecká situace. Letecká situace je tady a je sympaticky se vyvíjející pro mě. Tohle bych měl vylepšovat. Především z toho důvodu, že je to u těch tanků. Tak ty z kopčáku vyfič a já tady zautočím. Jsou tady jenom španělský divize, to vypadá nadějně. Kam ty jdeš? Já mě jenom napadlo, že bych udělal něco takového, víš? Jsme tam? Myslím, že tam jsme. Jsme tam.
tady takový smělý nápad, jakože ale tady třeba v případě těchto divizí jako asi těžko. Sakra Adolfe, proč máš tolik divizí? Jo, tady jsme se dostali, skvěle. I split. Tady je řeka, takže to je dobrý. Jakmile se dostaneme sem, tak super. Útok. Podpořit. Výborně. Podpořit. Je tam teda 8 německých, 9 německých divizí. Tak já doufám, že to nebude vadit. Ne, prosím, ještě nekolísej. Vyprdi se na mě, neutoč. Jsme tam, ty vogo, hustě. Jo, ty tady už nemusíš utočit. No, tak já nemám infantry experta. Proč jste mě nezastavili někdo? Tak, tady jsem to udržel, kdyby to chtěl udělat tady konvičku. Neboli obchvat. Profesionálním jazykem řečená konvička. To je ta nejčí hovadina, jako jsem za poslední léta řekl. No, za poslední léta ne, ale za posledních asi tak 10 minut. Tady by bylo dobré zaútočit. Jak to vypadá tady? Skvěle. Tady taky skvěle. Jenom do toho chlapče, měl jsi 2 miliony. Je, hele, nemáš nic. No tak promiň, máš 3000 a máš scraping the barrel. A už máš 3000 manpower. Kolik měl na začátku? 2 miliony, že? Na začátku videa měl 2 miliony, už má 3000. Je sympatické. To je nesmírně sympatické. Tady to všechno mám, ještě mi napadlo tady, jestli něco mi nechybí, ne? Neříkej mi, že to vyzkoumám všechno. Mohl bych si udělat vlastní stíhačky. Ale proudový. Třebuji ještě trochu víc železa, musím všechno. Dostali jsme se tam? Nedostali. Nevadí, jenom útoč, jenom pěkně. What the fuck? To jsem si ani nevšiml, hele Italové. Tak to jsem si skutečně nevšiml, hele Italové. Benito se vrací. Údern Benita. Čechoslováci, vy jste fakt tak dobří, že... Tady asi takovou leteckou převahu ne... Jo, tady nemáme pro jistotu žádnou. A ty jsi co a za armádu? Ty jsi... Tato. Je to letiště, je. Pojďme tedy přiřadit. No, mám zase pár close air supportu. Já myslím, že by to... Když jim dáme takových 600, co? Tak to by mohlo stačit, ne? Jako taková malinkatá pomoc. Vy? Šup, šup. Chci vidět, že to je zelená, tady. Proč to ty debile nedáš sem? Je to tahle armáda? No je, a on to prostě blázen. No já vím, to, že by to námořnictvo. Schválně, hodí to dopryč? Ne, nehodí. To jsem rád. Tady dokonce port strike. Jo, tyhle útoky, ty jsou sympatický. Jenže co dál?
Mohl bych zkusit toto třeba. Jo, to nemám pauzný. Ale to je takový. Tohle je velice sympatické, počkej, hele. Tady třeba oni nemají equipment ani, jo. Nula. To je hezké sympatické číslo, máme moderní tanky. Což znamená jediné. Tak nějak zkusím to vylepšit úplně všechno, a škoda, že to nevíde takhle. Ech, 520. Tak zatím takhle. To chce hodně tady. Ale ty mi ho dodáš. Takže v pohodě. Tady bych já rád, jo. Podpořil toto snažení. Tady je taková díra, ale dost nepříjemná. Nenapadne někoho jít sem, že ne? Jo, ti tam jdou, dobře. Beru. A teď se dokonce dívám, že my tady snad máme zásoby. Tady v tomhle sektoru aspoň. Jinak je to velký špatný. Jo, díky Staline, no. Že bych šel dál, jako že bych zase tu armádu vzal a vylodil se jinde, než tam staly narve jednotky. To bych mohl, že? Ne, počkej, až ty vypadneš. Třeba tady není taky equipment už skoro. Jedenáct destroyerů, to zamrzí. Tak tohle by mohlo být. Si dovolím říct. Ty si sem dal 3, 4 dokonce, to nevadí. Protože hned s nima zautočíme sem. Jo, tady mám pocit, že něco někomu dochází. Jo, samozřejmě jakmile budu mít moderní tanky, jich dostatečný počet, tak předělám ten template. Tohle jsem minul. Dáme si i moderní SP artillery. I když ji v podstatě nikdy nedělám. Mám pocit, že vůbec nikdy. Tak bylo by to samozřejmě sympatické. To obklíčit. A nebo třeba toto tak nějak jako... Ty taky ještě, jo? Kde jinde? Mus! To je odkaz na jednoho wrestlera. Jak se daří Italům? Hele, German France? France to tady nebylo. Tady jsem to skoro uzavřel, ty brďo. Skoro. Tady něco chybí. Skoro jako kdyby tady něco chybělo. Ale nevím, proč mám pocit, že tady jedinej útočím já teda jako. Já bych aspoň rád teda pát Španělska.
Akorát problém je, že jakmile já narazím na Itálii, že jo, tak je ten stejný problém, že my spolu taky válčíme. My se taky nemáme úplně v lásce. Hotovo. Nice. Kill. Taky bych ji měl začít trochu vyrábět. Ale fakt nevím za co. Zkus to pustit. A ty... Zkus to taky. I když nevím, mám pocit, že... To vyjde na stejnou. To je úplně jedno v tuto chvíli pro mě. A to jsou přesně ty chvíle, kdy si říkáš sákra. Třeba z toho něco bude. Aspoň nějaký malinký posun vpřed. Ale mi neříkej, že nedokážem kapitulovat Španěle. Už tam skoro jsou, to byl zajímavý lak. Nemáš pořád. Pořád skrepuješ barrel. Teďka si dostal nějakých 6000. Ale jinak nemáš nic. Jo, a ty to taky spust. Vlastně ty to pouštíš. Sedmá armáda, no tak 19. Kdo? Jo, vy. Tohle jsem si všiml už dávno, ale přiznám se, víš co? Pět jich tam dáme pěkně. A aspoň někoho chci teda kapitulovat mezi náma. Hned budu pokračovat ve zkoumání další verze. Jako ty zelené šipečky mě naplňují radostí. Myslím si, že Španělé asi dost španělovali, doufám. Tady to v Itálii zatím vypadá taky nadějně. Tady trochu mě zaráží toto, ale tak snad to nebude znamenání zásadního. Tady teda nějaký posun, očividně jenom. A teď naše tanky do akce. Který nic nedělají, skvěle. Útok. Po celé délce fronty. Já vím, mám tady takový trapný útok, no. Správně by to mělo být aspoň takto. Útok. Jestli si na to troufáte. Tady rozhodně, hele, už máme Řím, takže super. Další fabriky, které tak nějak nemám kam dávat. Co mi chybí? No já vím, trošku jsem to, no tak. Jsem se soustředil na něco, na některé jiné věci, no, tak se dá nic dělat, no. Taky už ho moc ve světě není, teda. Ono tak nějak celkově ničeho ve světě už moc není, ale já chci ještě vylepšit ten moderní tank, se teď uvědomuji.
Kde pak ho máme tady? To je tento. Ak to nemá cenu. To nechám na potom. Ale tuhle epizodu chci ukončit tím, že kapitulují Španělé. Jo, to říkám na rovinu. Doufám, že... Jugoslávská konfederace střídala... OK, převrat tady. Hezký. Jenom škoda, že mi to teďka zrušilo můj útok teda, no. Že? To je docela škoda, no, jak nevadí, no. Čak já jsem ho stejně nepotřeboval. Co má, už máš... Furt máš sedmičku, skill 48. To ses moc neposunul teda. I když uznávám, tady tyhle armády toho moc neudělali, no, v tuto chvíli. Německý Madagaskar, skvěle. Jo, všichni teďka mi vyhlásí o válku. Já chápu, že tady nemáme zásoby, ale to nevadí, postupujeme. Nedáme to ani tak. Jo, a tady jsme zastavili. Postupte až sem. A nebo ne, počkej. Postupte tady takhle k té řece aspoň. To jste kdo? Už tady nevidím ani. Hlavně, že je Ekvádor. Máme Madrid? Nemáme. A už máme jednu atomovku. Hedge. Máš ty vůbec nějakou ofenzivní tu? Nemáš asi, že? Nebo máš? Jo, máš. No jenom, že ji neplníš, to jsme na tom tady tak špatně. Jo, samozřejmě. Až na vás dva, vy všichni pojďte tam. Šmankote. Jednoho dne se na tu zatracenou Sardinii, Sicílii dostanem. Lol. Dík. Půjdete rovnou někam, nebo tady budete stát jak pitomci? Na mě zajímalo, kde jsou ty zbývající jednotky, já se bojím je hledat. No, už je vidím. Hlavně, že jsem před nějakou dobou naklikával. Ať se všichni dostaví na frontovou linii. A možná tam nebyly zásoby. Tak to potom jo. Bože, já nevím. Konvoju mám plnou zadnici, tak třeba... To je co? To je šnorchl. Radar. Třeba. To je mi teď celkem jedno, já chci vidět aspoň ten zatracený pád toho zatraceného Španěla. Už jsme v Madridu. Run. Tady je taky ženem. Myslím si, že tady jako... Nechci vás jako nějak přece podceňovat, Jugoslávci, ale myslím si, že tohle vám úplně nevíde teda. Ale klidně s tebou uzavřu non-aggression pact, jestli chceš.
Každopádně pokud bude člověk na ně neustále tlačit a tlačit a tlačit, tak si myslím, že jednoho krásného dne bychom se mohli někam posunout. Co ty na to, Ádo? Máš furt nulu? Máš 260 mužů. Všimněte si, už má o 600 000 mužů v armádě míň. To je dobře. A Němci, krom Španělů, jsou jediní majoři v té frakci. No tak já doufám. A zároveň s tím taky doufám, že Číňani jsou v té německé frakci, ale oni jsou určitě v té spojenecké, že? Jasně, no, protože Jiřa to nemůže být jednoduchý. Lol. A vy... to bych chtěl další armádu. Počkej, split. Dobře. Povelej ti... Maohu. Brilantní strateg, no tak to jsem rád. To ti docela i faním, kámo. Ten bude útočit sem. Zatímco... ty budeš útočit... možná to někoho překvapí, ale sem. Já vím, nečekané. Ta smyčka kolem zatraceného Madridu se uzavírá. Bylo by dobrý se tam dostat. I když teda jako tohle ovládat už... Ještě mě napadlo, kolik mám war participation. 42%, jo. No uznávám. Ty ztráty, Sověti 2357 bodů, my 533. Tak to potom zase jo, no, taky pravda. Do nich. Jo. To si myslím, že není potřeba, to tam někdo dojde z AIčka určitě. Je hele, ty vole kapsa. S pár divizema. Jupík. Ne, vy ne. No, to jsem nechtěl. To je ta kapsa, kterou jsem měl naplánovanou asi před 20 epizodama. Stejně jako tady tahle kapsa, taky sympatická. Tady mám taky nějaké jednotky, tak zautočte do Madridu. Tady mám 14 divizí, tak pojďte sem. Činí do Madridu prostě, ať kapitulujeme Španěle, aspoň. To si myslím, že by mělo nastat ve chvíli, kdy dobude Madrid. Už máme... ne. Už máme hodně těch moderních tanků. Jo, máme 291, naopak ty střední mi začínají chybět. Hotovko? Hotovson! Božínku, super. Takže tady to dokončeme tak nějak. Teďka nevím. Infantry expert? Tak, ty budeš tak nějak takhle sem a uděláš ofenzivní linii sem, zatímco ty uděláš frontu takhle a budeš útočit do Bordeaux s tím, že ty to rovnou pusť. Ty
to taky rovnou pusť. A další armády vůbec nevím, které mi tam zbyly. Takže to vyřeším, jo, hele. To vyřeším, až na to dojde chvíle. Čečeti Němci se ale furt nevzdávají. Jo, Američani sem narvali tanky aspoň. Tenhle útok je asi zbytečný. Na Bělehrad. Pánové, na Bělehrad. Jsem si myslel, že tady nějaká další kapsa vyrobená. Tady jsme se malinko posunuli, ale fakt jenom malinko. Tudíž a proto bych si dovolil říct, že... No někam jsme se posunuli, o tom žádná, to asi se shodnem. Jestli je to posun správným směrem, taky asi bych se shodl, že jo. Takže jediný, co já udělám je, že já přesunu tady svoje námořní bombardéry k Anglii, abychom mohli pana Mosleyho trochu oxidovat už. Takže těch má docela dost těch lodíček. Ale konečně nějaký posun.